Dějiny nejsou obrázková kniha, kde můžeš si jen listovat a číst. Na našich bedrech leží jejich tíha, jak sochař hlínu musíme je hnízt. Pro otce, pro včerejší proletáře, pro ty, kdo nemývali na chleba, pro dětské ničím nezbrázené tváře je našich rukou denně potřeba. Pro štěstí každé z příštích generací, pro dnešní děti, pro zítřejší lid, se básníkovo slovo znovu vrací. Jeho jen dál a nikdy klid. Život nám nepřinese na ošatce štěstí, jak malované kraslice. A kdo chce jinak žít než z vlastní práce, je révokazem naší vinice. Ne jako duha v sedmi barvách jasu se klene den a klene budoucnost. A přece dobudeme její krásu a člověk nebude v ní jenom host. I tam, kde klne mladé pokolení světu, jenž otřásá se terorem, i tam se jednou všechno změní. I tam zvítězí člověk nad morem. I tam bude žít šťastně ze své práce. I tam se zvedne lid jak osení a rudou vlajku vztyčí nad paláce. To avantgardní lidské znamení. Pod hvězdou října jsme se narodili a jdeme dál za revolučním snem. Se světem smrti směříme své síly. Nám patří budoucnost, nám patří zem. Půjdeme cestou námahy a slávy, neznáme spočinutí ani klid. Ne, naše kroky nikdo nezastaví. Jsme život a ten nelze zastavit. A súdruhovia, pokladáme za vec svojej osobnej cti, že sa môžeme od vás učiť osvojovať si najušľachtilejšie ľudské ideály, pomáhať vám ich v mene dobra človeka, rozkvetu našej vlasti, zachovania mierovej tváre sveta, zo všetkých síl uskutočňovať. Vážime si, že sa o nás, iskry, pionierov, zväzákov a všetkých chlapcov a dievčatá s láskou a porozumením staráte a všestranne nás pripravujete pre život. Preto vám dnes prichádzame úprimne poďakovať a zaželať zjazdu Komunistickej strany Československej republiky veľa zdaru